přestaň se mi laskavě plést do manželství. Cože? Seš máma Šimona, ale tam to končí, rozumíš? Dobrej. Dobrej. A co to má být? Že se mi pořád do všeho pleteš! Hinku, prosím tě, uklidni se, ano, sedni si, můžeme si o tom popovídat v klidu a jestli ne, tak prosím, rovnou odejdi. Dívej se, od té doby, co jste se zčuchli s Dášou, to jde u nás od 10 k 5. Najednou brutálně tlačí na kariéru. Co mi to asi tak připomíná? Ty jsi úplně mimo. Jo? Tak proč si za mými zády domlouváte hlídání Toma? Šlo by to trochu méně nahlas, já mám nějaký citlivý uši. Pardon, já se strašně omlouvám, ale já jsem zase děsně vytočený. A myslím, že právem. Prosím tě, uklidni se, ano. Nikdo nic neřeší za tvými zády. Dáša přišla s tím, že potřebuje pomoc s hlídáním, tak jsem jí jenom nabídla řešení. A jestli nechceš být mimo, tak bys se taky mohl trochu zapojit. Trochu zapojit? Do prčic? Ty vůbec netušíš, jak to u nás chodí a budeš mě tady kádrovat? Tak dost! Přestaň se do nás montovat.